Budeme šukat bokem, Gáro? Ne, ale chápeš to. Když máme 2 voska, šukací, tak kdyby nás bolelo jedno, jako kdyby... A my nemáme 4 šukací oči. Kdyby nás bolelo jedno, tak můžeme šukat druhým. A když máme jednu futinu... A když nás pojede, můžeme ani jednou. Ani nemáme náhradní. Co? Tak příští ten. Dost. Jaký? Já nevím. Na ptáky. Na ptáka! A se 2 nevejdou. Kingo! No, tak jo. Co děláš? Ty nevíte? Pojď. Buddhistické. Aha. Orgasm. Buddhistický orgasm. To bude. Ještě jednou. Co to je? Kde jste? Všude se. Kde jste? Já tady! Ludia, kde jste? Muzika. Mám to tančit? Nebudeme.